Tak pojďte. Vítejte na Kostce. Jsem dcera zdejšího zámeckého pána. Rodové sídlo nám vrátili teprve nedávno. A z mého otce se ze dne na den stal hrabě František Kostka z Kostky. Daj na prstolata! Nebojte, sezovali na kvašený slupky z Ořechovky, tak jsou trochu nametený a zabloudili. Podívej ten klobouk. Nádhera, mohla by ti na hlavě přistát helikoptéra. Zase se na nás něco žene. Budeme mít hosta. Ty, Deniska. Může ti pomoct provázením? Já strašně miluji historii. Vážně? Vidíte tady tu super ochcávku? Tak to tady nechal Komenský. Teda, než ho upálili. Je zábavná. Vždyť říká úplný nesmysly. Ale roztomile. Mně vždycky stačí s tebou prohodit pár slov a hned si připadám chytřejší. Nebuď nervózní. To není nervozitou, to je absťák. Aspoň mi podsukruješ koblihy. To je dobrý. Hraběnka Vivien Kostková. Šváb. Hygiena. No, jdete akorát? Zavřu to tady. To snad. No tak přizad! Šlechta zdegenerovaná! Přepěte tohleto! Další. Ta vaše šílená schovanka. Tak to sedí. Co ještě vyvedla? Myslíš jako ten nápad protáhnout prohlídkovou trasu až do naší ložnice? Je třeba být veřejnosti otevřený. Tam mě nelezte, to je svatební apartma Helenky. Jaký Helenky? Vondráčkovi. To je kdo? Teda, pane hrabě, to je přeci naše nejlepší zpěvačka. Na světě. Perfektní! A super zábavný. Jo! Můžete si představit tu krásu? No, teď. Budeme se těšit. Mufloni.